Vyprodaná O2 Arena aplaudovala hrdinům ze zlaté české a slovenské éry hokeje. Po ledě se proháněli jak mistři světa, tak olympijští vítězové a český výběr vyhrál 6-3. Od roku 2014 jsem žádné utkání nechytal. Vyhýbal jsem se tomu, abych šel do hokejové brankářské výstroje. Takže ten respekt jsem tam měl a jsem rád, že to vyšlo, že jsem žádnou ostudu neudělal a že jsem mohl, že mi mohla ještě rodina vidět na posledy hokejovém a vnoučci, kteří vlastně viděli dědečka poprvé v hokejem, tak pro mě to mělo velký význam a já jsem za to rád, že jsem tady mohl být. Ta motivace v nás je vždycky, ta rivalita byla taky vždycky a někdy si na to vzpomeneme a myslím, že každý z nás, nebo nikdo nechtěl prohrát, ale říkám hlavně, že se nic nestalo rovnou v našich letech, už je to trošku koordinačně horší. Na led už nechodíme, dá se povedat, že skôr se stretáváme na svahoch, na lyžiach a bylo to krásné. Tyto vzpomínky, buď v Bratislave, alebo tu v Prahe, raz za čas, keď sa toto uskutoční, tak je to nádherné sa stretnúť s chalami, máme si o čom vždycky povedať a ja si to užívam. Väčšinu chalanov vydávam málo kedy, tak skôr náhodne, že sa niekde stretneme. Takže toto je výnimočná chvíľa, že po veľmi dlhom čase sme sa mali šancu opäť stretnúť. Do brankáře, pokud na tenhle nejdeš, tak to tělo třeba není připravené na určitý zákrok, ho tam dát, udělat ho. Hlava vám dá impuls, ale to tělo to v těch letech třeba už nezvládne. Legenda zlatých časů taky zavzpomínala na samotný naganský turnaj, který řadě hráčů z tehdejšího týmu změnil život. A většina z nás, co byla na olympiádě, tak zažila krach na světovém poháru. A my jsme to chtěli očili, chtěli jsme předvést co nejlepší výkon a už v těch předcházejících sezónách 97 se tvořila vlastně osa toho nároďáku a ti kluci, kteří se sešli v Nagánu, tak polovina Evropanů, kteří spolu objížděli všechny Eurohockey Tour a všechny ty malé turné, takže jsme se znali každý velice dobře a to bylo důležité. My jsme tam opravdu měli dobrou atmosféru v týmu a všichni, ne že samozřejmě, když jdeš na turnaj, chceš udělat úspěch, ale nikdo nečekal, že budeme zlatí a my jsme šli krok po kroku. Samozřejmě to, že jsme vyhráli, to bylo fantastické. Nebyl takový tlak z médií, jak třeba je dneska, ale že bylo to jiné. Že to má stále v ruce, potvrdil střelec zlatého gólu z mistrovství světa 2001 David Moravec. Televizní hláška Vítej zlatý hetriku po jeho trefě ve finále zlidověla. Kamarád má vyzvánění, Vítej zlatý hetriku od pana Záruby, takže když mu volám, tak přesně ví, kdo volá, je to taková legrace. Ale jako sam, vždycky, že mistrovství nebo nějaká kulaté výročí, tak to uvědomím si, protože se to ukazuje hodně v televizi a vrací se to vždycky pravidelně. A čemu se dnes věnuje slovenská hvězda Marian Hossa, majitel 13 stovek startů v NHL? Venujem se svoje firme a venujem se rodině, chodím lyžovat, užívám si golf, takže záleží, jaké obdobě, udržujem se kondici, chodím boxovat, takže robím športy, které jsem nemohl robit předtím.